Novou tváří Planeo Cupu pro ročník 2022-2023 je Martin Vitík, stoper Sparty Praha a reprezentační 21. Ahoj Martine. Ahoj. Kdo, kdy a kde tě přivedl k fotbalu? Tak fotbal mě vlastně přivedl můj táta ve 4 letech. Bylo to v Králově dvoře a vlastně od těch 4 let do 13 let mě i trénoval. Jakými kluby si prošel zatím? Tak zatím klub FK Králov Dvůr, FC Tempo Praha a teďka AC Sparta Praha. Jaké máš fotbalové vzory tady u nás a v zahraničí? Tak v zahraničí určitě pro mě byl největší vzor Cristiano Ronaldo. A tady v Česku, kde se mi asi nejvíc fotbal líbil, byl Pavel Nedvěd. Jaký máš vysněný fotbalový klub nebo ligu, kde by si jednou chtěl hrát? Tak asi vysněná liga Serie A. Asi by mi nevadila AC Milan. Věnuješ se jenom fotbalu nebo sleduješ i jiné sporty nebo provozuješ amatérsky? Tak občas si rád i od toho fotbalu odpočinu, takže co v poslední době sleduju je vlastně Formule 1 a občas si sleduju hokej, ale asi ty formule kromě fotbalu takhle. Jaké obdivuješ sportovce mimo fotbal? Máš nějaké idoly? Tak obdivoval jsem hodně Michaela Jordana, basketbalistu, a viděl jsem o něm i seriál a vlastně hodně mě to nadchlo, co pro ten sport vlastně všechno on dělal a jak makal a vlastně jaká to je ikona. A zvládáš vedle fotbalu i nějaké jiné sporty, rekreačně, amatérsky? Tak rekreačně si občas zahraju tenis, ale není to tak často, protože toho fotbalu je hodně, takže když mám nějaký volno, tak se snažím vlastně co nejvíc regenerovat. Co mimo fotbalové koníčky, jestli nějaké zvládáš vedle profese profesionálního fotbalisty? Tak určitě jako kluk jsem měl hrát PlayStation a vlastně dřív jsem ho hrál určitě víc než teď, ale občas u toho i zůstanu a občas i zahraju. Jaké máš rád jídlo a pití? Tak asi nejoblíbenější jídlo je svíčka od maminky. A pití, jsem zvyklý teď pít už jenom vodu, takže u tady to se snažím zůstat. No. Samozřejmě, když jsem byl dítě, tak kola mi nevadila. A to si můžeš dovolit dát si svíčkovou v průběhu sezóny, nevadí to trenéru? Tak já jim to určitě neříkám, ale většinou tohle je až po sezóně vlastně. Jaké rád posloucháš kapely nebo zpěváky? Tak rád poslouchám český a československý rap a určitě mám rád i zahraniční. Co říkáš projektu, který se jmenuje Planeo Cup a bude se hrát už 11. rok tebe? Jestli mám dobré informace, to bohužel minulo. Mě to minulo, já jsem vlastně Planeo Cup nehrál, ale jsem moc rád, že vlastně můžu být hlavní tváří Planeo Cupu. Co by si popřál mladým klukům od 8 do 13 let do nadcházející sezony a co by podle tebe měli dělat, aby to dotáhli minimálně tak daleko jako ty? Tak určitě bych tím popřát hlavně zdraví, ať jim drží, ať se baví fotbalem a ať nepřestávají makat a ať furt bojujou. No. Není to někdy sranda, takže určitě je dobrý se nikdy nezdávat. Budeš mít určitě v sezóně nabitý program, ale uděláš si někdy čas a přijedeš se podívat na nějaký finálový turnaj? Tak já bych chtěl sestavit, co nejvíckrát to půjde, co mi to vlastně program dovolí a určitě se těším, až zavítám na turnaj. Tak my se budeme těšit na tebe. Martin Vitík, nová tvář Planeo Cupu pro nadcházející sezonu.